Přejeme vám krásný den, milí přátelé, a jsme tady s dalším dílem našeho povídání v rámci projektu Ve svém těle jako v pokojičku. A máme tady za mě asi jeden z nejdůležitějších měsíců v tom pomysleném kole roku, protože září odpovídá dvěma velmi důležitým orgánům, z nichž ten jeden hlavní je za mě velmi opomíjený a přitom v něm sídlí naše energie, imunita, intuice a je to náš orgán přežití. I když bez něj žít můžeme, ale jak je to s tou slezinou? Šárinko, vítám tě tady u našeho společného povídání, takže už jsem prozradila, že září máme z pohledu tradiční čínské medicíny věnované slezině a slinivce. Tak jo, zdravím i tebe, Andrejko, a září je od slova zář. A to je to, co je potřeba, abychom vlastně si tu slezinu a slinivku, aby nám zářila, tak vyživit pěkně potravinami. A takže já vlastně začnu přímo, skočím do těch potravin, protože září je měsíc nejvyšší, jakoby největšího hodokvasu, když to tak vezmu. Protože nám všechno dozrálo, my sklízíme a máme vlastně spoustu šťavnatých plodů. Proto se i říká, jak já jak fyzicky, tak mentálně zasadím na jaře, tak si na podzim v září sklidím. Ano, velmi souzním. Já vám tady k tomu ještě jenom pro doladění ukážu. Tady máme slezinu v energetickém světelném kódu. A já tam vidím, že tam je žlutá, zlatá, červená. Jo, je tady zlatá, červená, pak je tady taková fialovo-růžová, černá. Tak, a to je právě ono. Takže já vlastně to začnu, vezmu, že vlastně ten měsíc je v elementu země a země vlastně má ráda, země je ta stabilita. A takhle to má přesně rád ten orgán. Slezina a slinivka mají rádi tu stabilitu. Ten řád po uvolněným a rozlítaným létě vlastně nám zase přichází taková ta disciplina, takový to uklidnění se, uzemění se. A proto je vlastně důležitý to tak udělat. To znamená nejen, že vlastně slezina je v zemi, to element země, je to chuť sladká, kde jsou to ty šťavnaté plody, které já vlastně sbírám za ten, v tom vlastně tom období té sklizně, té hojnosti. Chuť je sladká a proto vlastně slezinu a slinivku podporujeme sladkýma chutěma. Ne sladkým, ne s jednoduchým cukrem, ne bílou moukou, ne rafinovanýma potravinama, ne polotovarama, ne smažený věci. Nebudeme ji ještě víc jakoby zatěžovat kávou, aby byla ještě víc. To ne. My vlastně budeme hýčkat, jako budeme hýčkat sami sebe, protože slezina a slinivka je sídlí uprostřed a ta patří vlastně třetí čakře, takže čakra solar plexus a to je prostě já jsem. To znamená, že v tomto období by se člověk měl zaměřit sám na sebe, na svoji radost, na to, aby vlastně si plnil svoje sny. A když to tak nebude, tak vás a navíc slezinu budu podporovat tím, že mu teďka budu dávat hodně mléčných věcí, studených věcí, budu mi ochlazovat, tak se stane to, že ta slezina začne být a já sama jako člověk budu unavená, budu oteklá, budu mít možná průjmy, budou určitý problémy, protože vlastně slezina a slinivka mají rádi teplo, mají rádi sucho a proto je vlastně dáváme potraviny, které vlastně tu slezinu, slinivku jakoby hýčkají. To znamená sladký kaše, teď jsem si připravila takhle. Ukážu krásnou právě sladkou kaši, nevím, jestli je to vidět. Ano, možná ano. Si tak, krásný. To znamená, že vlastně, když to vezmu, tak co ne, jsem tak nějak řekla, a co ano, to je to důležitý. Důležitý je vlastně zaměřit se na obiloviny. Na obiloviny, tuštěniny, to, co teďka vlastně se sklízí, to bych měla přidat do svého jídelníčku. To znamená, za mě to jsou jáhly. Jáhly na tisíc způsobů. Může to být jahelná kaše sladká. Měly by být vlastně teplý kaše. Hustý zeleninový polívky. Ať k snídani nebo k večeři. Dát si pravidelnost v tom jídle.
tím, jak slezina a slivka, tak oni potřebují tu řád, ten řád, tu pravidelnost, tak dá i jíst pravidelně. Mezi 9. a 11. hodinou je nejvyšší aktivita a taky vlastně oni dokážou nejlíp zpracovat cukry. Ale opět říkám cukry, myslím tím to tu přirozenou sladkost. Proto obiloviny, protože obiloviny mají sladkou chuť. A já patřím mezi hodně sladkou obilovinu. Je dobrý podpořit kulatozrnnou rýží. Máme rýži vlastně buď to zase doporučuju loupanou, která, nebo neloupanou, která vlastně v té slupičce obsahuje vlákninu, minerály, tuky, všechno, co je přirozené. Rýže. Ječmen je lahodný, má hořko-sladkou, takže se hodí buď to do ryzet, jakoby celý zrnko nebo kroupa, anebo z ní uvařit zase kaše ryzeta. Takže vlastně jíst hodně jídel ryzetového typu. Zelenina, ovoce by měly být lehce porušený. Už ne nic studeného, nic syrového, ale už pěkně se prohřívat. Protože jakmile bude slezena a slivka, jak už jsem zmiňovala, bude na studených věcech, ona se oslabí. A vy to poznáte. Začne i může být bolest hlavy, jakmile mám studený končetiny nebo celkově, tak prostě udělá si něco sladkého. A zase barvu. Barva je žlutá, to znamená žlutky, všechny odstíny žluté, oranžové, takový ty radostní, protože tím, že solar plexus je, jeho barva je žlutá, je to vlastně uprostřed, tak vlastně i ta slezina, slinivka tady uprostřed, takže já potřebuju tu žlutou barvu, žlutý potraviny, co nejvíc vlastně takový ty barevnosti, proto vlastně, když to tak vezmu, i ta příroda má krásně udělaný, žlutý jáhle, použila jsem i pšenici, která by pšenice jako čistá, ne, ta ochlazuje, ale jedno zrnka má i takovou nažloklou barvu, když se třeba semele na mouku, tak má takovou příjemně žlutou linkou. Takže z tohohle vlastně upíš skvělý koláč nebo chleba. Oves se doporučuje, ten bude víc potom v dalším měsíci, ale už i žlutý oves. Právě z tohohle si dají dělat krásně luxusní kaši během chvilky. Buď to můžu uvařit zrno, který si opět nechám v lednici na pár dní a vždycky si ho použiju kolekci. Můžu si zkombinovat ty různý zrníčka, ať ta, past, ať ta strava je pestrá. Protože slezené a slivka by měla být opět. Ona má ráda tu rozmanitost, třeba? Ale rozmanitost, tu barevnost. Potřebuje vyživit ty barevnosti. Proto vlastně všechny různý druhý dýní. Červená čočka, žlutá čočka, kamot je skvělý, protože kamot je taky takový krásný žlutoučkej, chuťově trochu podobný u kořici. Různý kuskusy, bulgur sladíme medem, takhle můžu krásně tmavej, anebo takhle akátovej, pěkně světloukej. Takže medem se sladí, melasou se sladí, datle by byl člověk jíst, sušený merunky, rozinky, anebo potom ovoce, které teďka sklízíme, jako jsou jablíčka, barevné švestky, ještě jsou ke koupi pořád berunky, broskve, taková ta sladká šťavnatost, hrozumivý víno. Prostě je to přirozené, to, co tělo má rádo a co potřebuje. A zároveň vlastně, co se týče, tak ještě vlastně oříšky, vlašské ořechy, lískáče, dýni, slunečnici. Když už jsem zmiňovala obiloviny, tak je dobrý i vlastně zařazovat sozovku, protože sozovka podporuje tyhle orgány, takže ona dokáže čistit, ale i podporuje. A zároveň, když už tady u toho, tak vlastně je dobrý dávat si luštěniny, takže kombinace zase obilovina, luštěnina a mám komplexní talíř a z toho je zase žlutý hrách, červená fazole, mungo může být, anebo asi tak obilí. Tu ukážu. Mám tady vlastně takový mixáž různých zrníček. Je vidět, Andrejko? Můžeš jít blíž klidně nám to ukázat i. Kdy opravdu, to je takový ten, právě i ta barevnost. To je přesně vypadá krásně tím, už takhle. Jak ten podzim září a jiří barvami, tak tyhle barvy by měly být na našem talíři. Dostávat je do sebe. Už jenom z tohohle má vlastně člověk vnitřní radost. A to je to, co je. Protože ta slezina slivka potřebuje tu radost, potřebuje se oradosňovávat právě těma potravinama.
je dobrý popíjet čaj. Já mám tady ukázka zase, tady mám čajček. Pro mě bylinek, tak tady mám vlastně rooibos čaj. Honeybush. Určitě by se měla trošičku povolit a vynechávat zelený a černý čaj, tedy ne, ale spíš ty rooibosy, honeybushe, tulsi, různé bylinky. Skvělý na to jsou bylinky ostropes přesku užívat, pamperička, měsíček a zase i ty lístky z toho měsíčku ozdobit si vlastně kaši anebo prostě svoje jídlo. Prostě dává tam tu barevnost. A jo. A vlastně z koření mám tady připravenou, to koření je víc, takže já jsem si tady připravila zase vonavou a prohřívací kardamon z kořici, koriandr, udělat si třeba i takovou vonavou směs do čaje, anebo si takovou směs můžu natlouct a vlastně si s ní už lehce posypat kaši, anebo si dělat už vlastně třeba z těch jáhel, jedno zrnka oves, ječmen, namlet na mouku a pít si sušenky. A do toho klidně dát i pár snítků, to je od toho měsíčku, ne, že to krásně vypadá, ale ono to bude chutný. Jo, popíjí se pampeliškový čaj, taky lopuch, z bylinek vlastně, kde se člověk měl víc zaměřit na dobromysl, oregano, majoránka. Když vlastně člověk vezme ty resetový jídla, tak vlastně to k tomu krásně korespondují takovýhle bylinky. A teďka vlastně bych ještě chtěla říct, dále kromě toho, že vlastně si opíkám víc těch záživých barev, tak vlastně se dají podpořit i vůněmi, jako je vanilka. A úplně to asociuje, ta žlutá vanilka do toho vůně vanilky, anebo vlastně když si dělat něco dobrýho, tak tam tu vanilku pro vůni a chuť přidám. Pačuli je dobrá. Pak tam ještě je mnoho toho bude víc, mám výpadek mysli, takže to tak bývá, takže přeskočím a jdu na kameny. A z kamenu jsou opět záživý barvy. Takže začím, co tady mám. Tak tady jsou jaspis, citrín, anebo krásně záživý, to je úplně úžasný pirit, nevím, jestli je vidět, jak se třpití, pirit, ale tím se krásně vlastně podporuje a harmonizují právě tyhle kalcit, kalcit, co mě ještě oranžovej? A kalcit, ano, a myslím, že tam byl jaspis a citrín. Takže krásný obširný informace o tom, co jíst, co na sebe, co do sebe, jak se podpořit. Tak abychom ten energetický deficit i vlastně, co se týče toho zlomu počasí, ať už je to tento nebo kterýkoliv jiný rok, ten přechod z toho léta do podzimu, protože je i náročné období, kdo má školní děti, že jo, začátek školního roku, je to prostě celkově energeticky složité a náročné období. Takže už takhle se cítíme vyčerpaní. A když se nepodpoříme v té energetické úrovni i v té tělesné, tak potom ta slezina je tak říkajíc prázdná, jak se říká, je vyčerpaná, prázdná. A když se podíváme na tohle ještě třeba z pohledu human designu, tak slezina jako energetické centrum je velmi důležité, protože, jak už jsem se zmiňovala, kromě imunity, kromě smyslu přežití, kromě intuice, tam také sídlí naše strachy. Takže skrze tento orgán, i co se týče zase energetické úrovně i emoční, vám můžou vyplavávat vzteky, strachy a opravdu hluboké strachy. Takže i s tímto je dobré pracovat a podpořit se, když máme vyživené tělo a vyživenou duši, tak se pak lépe čelí těmto výzvám, které k nám můžou i skrze slezinu a její opomíjení přicházet. Takže co ona ještě dělá? To je opravdu velmi důležitý orgán trávení, kdy se vlastně všechno zpracovává a teprve odtud to potom jde, jdou ty živiny do tenkého střeva. Takže podle toho, v jaké kondici vlastně máte slezinu, tak podle toho jste vyživení. Jo, je vlastně jedno, jak potom, jako co, kam přijímáte, když ta slezina prostě nepracuje tak, jak má, když je v nepohodě, když právě nemá tu stabilitu a pravidelnost,
Tak je jedno, co jí tam dáte, třeba včetně výživových doplňků, ale do toho tenkého střeva, kde se nám to vlastně vstřebává a kde teprve to tělo si tvoří tu energii, to prostě nedoleze, říkajíc. Stejně tak ta slinivka, tam je zase, teď už ta je v druhé půlce září, tak ta zase souvisí velmi s hormony. Takže kor u nás žen je slinivka velmi důležitý orgán, jak jsme na tom s hormonální rovnováhou, jak pracujeme se svojí zásobárnou energie, pokud o ní vůbec víme, a jakýho jsme energetického nastavení. Zase, proto mám tak ráda human design jako nástroj. Když si navnímáte sami sebe, jaký jste energetický typ, pak můžete lépe pracovat s tím, co máte vlastně k dispozici, jaký je ten výchozí bod a pak můžete vlastně se v tom podpořit, aby jste se na tu zimu připravili, protože když pořád jedeme na ten duch, tak je to jako když prostě se vám zadře ten motor v tom autě. Jo, je to úplně to samé, nedáváme tam, co potřebujeme. Takže otázky ladící ke slinivce hlavně, jakou máte sladkost v životě? Co to pro vás znamená? Co to je sladkost života? A kde je ta radost? Protože tyhle ty dva orgány jsou velmi úzce spojené s naší radostí ze života jako takového. A podívejte se také na svou vnitřní rodinu. Jak vypadá váš vnitřní muž, vnitřní žena a vnitřní dítě? Vnitřní dítě představuje tu radost. Takže si to můžete navnímat i z tohohle úhlu pohledu. Přidám vám odkaz na můj vizualizaci. Můžete se podívat, jak to tam uvnitř vás vypadá a jak je to v rovnováze energetické. A pokud zjistíte, že není, tak tady máte spoustu tipů v té hmotné úrovni od čárky, jak se vlastně v tom podpořit. Takže máte bylinky, máte čajíčky, máte barvičky, do čeho se oblíct, co do sebe. A ještě mě tam, když jsi mluvila o těch kaších a nebo o těch polívkách, máme hodně v sobě zakořeněno, že prostě jíst polívku k snídani je divný. Jo, že vlastně spousta lidí jede, když už tak ty kaše. Já jsem spíš teda za to, aby se ráno jedly bílkoviny než kaše, úplně nejdřív prostě protein a potom něco dalšího. Ale když už třeba nemáte rádi kaše nebo to, tak ta polívka je prostě úplně to nejlepší, co můžete teď hlavně na podzim a v zimě udělat pro sebe. Jo, takže odmyslet si prostě nějaký sladký koláčky, já nevím, když už něco k snídani, tak protein, anebo třeba tu polívku na mě. Z mýho nadcítí. Tam vlastně je skvělý, že ty obiloviny, některé obiloviny mají docela velký obsah bílkovin. Takže když bych si udělala amarant, kvinu, všechny tři barvy, je tam v tom pestrost a bílkovin to má docela dost. To a můžu si kvěřit tyhle ty obiloviny, mám to super jakoby pseudo obiloviny, vlastně dát jak na sladký, tak na slaný způsob. Což je prostě úžasný. Ona slinivka a slezina nemají rádi vlhkost. To znamená mokré věci. Určitě se slezinu zabíjí, když bude mít mlíko, zvlášť studený. Ale dá se dát rostliny. Ale jogurty taky. Teďka ne, teď to není. Bylo na to období v létě, teďka je potřeba dát jiný, ale určitě mu nebude vadit. Másla, tvrdý sír, jo, že se to dá vlastně, když to vezmu, tak ještě nahnat tvaroh, ta mám ta super potravina, nebo ta pseudoobilovina, a do toho dát třeba úplně mě tam chodí k tomu na mléci mák, takže vlastně makovou nádivku, smíchat si to. Vlastně ten, kdo jí kvinou, tak ví, že červená a černá kvinua, když se uvaří. A i kdyby se ochutila jenom medem a dala se tam z oříšku, je to komplexní, dá se kakaový máslo, tak má chuť po máku. Je to maková, jakoby, když je něco, jakoby někdo píše, že kvinua má chuť oříšku, asi možná, ale červená a černá má zrovna chuť po máku. Dělám si každý den. Takže to je takový, že takový krásný, že ty obloviny mají opravdu svoje chutě, svoje specifické chutě, barvy a vůně. Je to taková i radostnost. Takže souhlasím, že každý nechce si dělat kaše, ale chci říct, že se to dá dát na slano. A nebo když už si udělám tu polívku, tak do toho ty uvařit si tyhle ty obloviny a nechat si je pár dní v lednici vždycky jenom přehodit, když se to v tom prohřeje, tak je to super. Zvyšuju tu svoji bílkovinovou, abych měla víc proteinů. Takže ještě k tomu, děkuji, Šáry. Ještě k tomu ty ladící otázky pro vás. Co pro vás znamená ten pocit stability? Co vás do něj přivádí a co naopak z vás z tohoto pocitu odvádí? Jo? Ladící otázky zase k září a ke slezině a ke slinivce.
Šárka nám určitě k tomu přidá nějaký úžasný recept, že jo, taky potom. Mám tam. Bude to mít tady u vysílání a já ještě než vám stáhnu nějaký kód, ještě vám ukážu slinivku, jsem ještě neukazovala. Takže tady je slinivka. Taková jásavá. Říká, rozjásaná slinivka. Tak ještě vás pozveme na náš chystaný kurz, který jsme původně plánovali v říjnu, ale myslím si, že to nestihneme úplně zprocesovat všechno, takže se na něj můžete těšit 10.11. Tak nějak přibližně. A najdete v něm právě ještě více tipů, než tady v těch našich povídáních každoměsíčních. Budete tam mít vlastně takový ucelený komplex, jak přistupovat sama k sobě po celý rok. Je to tak? Je to tak. Je to tak, je to, že je to do hloubky a hlavně je to v těch energiích tady teď, že ono to opravdu je takový to vlastně člověku přichází až do mě, takže ano. Bude tam mít větší hloubka, více o tom můžeme rozpovídat, víc receptů, je to prostě je to víc. Takže to budeme máme... ladit. Budeme ladit to naše nastavení energetické, to znamená, že budeme ladit i mysl, i tu duši, i to tělo. Od každý z nás tam budete mít k tomu ten kus, který umí nejlíp. Takže si potom nás můžete objednat domů a budete každý měsíc vědět, co a jak jíst, co na sebe, co do sebe a jak pracovat sama se sebou na té energetické úrovni a budete tam mít i spoustu typů takových, já bych řekla, SOS nástrojů, jak co zrovna teď a tady, když nejsem v úplný pohodě a když mě bolí tohle nebo řeším tohle. Takže se velmi těšíme, že se s vámi uvidíme už ne takhle jako napřímo, ale že si nás pustíte u sebe v obýváku nebo do uší na noc. A já teďko tady pro vás stáhnu co jiného než radost. Září. Tak jo, to nalajávám. Jak jo latání jo lahan, jak jo tenání jo lojas, jak jo tenají lavaj a lajo na laja, lava na jala na tíje laja. Takže tady máte radost od nás v různých podobách. Může být radost a ještě mi tam k tomu přišlo takové poselství od těch našich orgánů. Málo s nima prý mluvíme, říkají, málo se na ně ladíme, děláme, že o nich vůbec nevíme, natož o nějaký slezině, která vlastně vůbec k přežití není potřeba, přežijeme bez toho orgánu a přitom v něm sídlí ta naše schopnost přežití. Takže můžete si to zvědomovat i tak, že s každým tím dílem třeba v tom našem kurzu, každým tím měsícem se opravdu budete nalaďovat, spojovat s tím, kterým orgánem, věnovat mu pozornost. V rámci nějaké vizualizace s ním můžete opravdu komunikovat, jako kdyby to byla bytost živá, což také je. A ptát se jich, co potřebují právě teď a tady. Abyste vlastně věděli, co, že tam vůbec jsou v tom organismu, můžete na ně přiložit ruce, protože to je náš nejbližší, nejléčivější nástroj. Dýchat do nich, další nástroj, který máme všichni po ruce. A vlastně se na ně ladit. Nebo si jen tak jako třeba pro sebe broukat, mručet. Ten zvuk, ta frekvence toho, co vy tam pošlete, nikdo vás nehodnotí, nikdo neříká, jestli je to dobře, špatně, tak si mručte. Nebo zpívejte sami pro sebe dovnitř. Ta frekvence je velmi léčivá, takže máte ruce, dech a hlas. Tak, já bych řekla, že k září, už záříme. Až si to pustíte, milí přátelé, tak určitě se rozzáříte, aspoň o kousek. Šarinko, děkuju, děkuju. A budeme se těšit tedy, že se sejdeme u toho hloubkovějšího ponoru v tom našem kurzu v rámci našeho společného projektu Ve svém těle jako v pokojičku. Děkujeme za pozornost, mějte se přenádherně. Krásné září. Krásné září, ano.